Vítejte na utajované základně. Cesta na Kansas Fest někde začít musí, tak proč ne tady? Počítače, jako je tento, uvidíte na pozdějších záběrech jistě ještě mnohokrát. Vidíte, někde ta cesta začít musí. A ta cesta musí taky někdy končit. A kde jinde než zde na Kansas Festu? Kansas City? Missouri. On ten Apple II je pro ně něco jako pro nás PMDčko. Prostě dřív se to používalo, teď se to nepoužívá. Pojďme a oživme to. Během cesty z kontinentu na kontinent bylo převážně zataženo, nebylo nic vidět. Vyčasilo se akorát nad Grónskem, takže přelet Grónska byl nádherný s tím pobřežním ledem, tříštícím se na jednotlivé kry. Moře tím bylo poseté, spousta kusů byla větších než běžné lodě. Takže to stálo za to vidět. Všichni jsou tu samozřejmě po americku přátelští, starají se o kde co, pomáhají s kdečím, organizátoři dokonce pro ty, co si nepřivezou vlastní povlečení a ručník, zajistili možnost nafasovat, přičemž je to opravdu po americku bohatýrské. Sada obsahuje dvě velké osušky, dva střední ručníky a dvě maličké útěrky. Jako Apple 2 GS, Apple 2 C a podobných je tady opravdu hodně a nejsou na prodej. Jsou volně k rozebrání. Jestli si pamatujete, Redstone jsem měl na Bytecastu 2005. A tohle černé netřeba představovat. V té černé krabici si totiž prodával upravený Apple Bell and Hall pro výukové účely, vybavený pro dýchání zvuku a je považovaný za cenný artefakt. Samozřejmě je tady hodně monitorů, přece jenom už všichni přechází na LCDčka a snaží se stavět různé HDMI převodníky, takže CRTčka se postupně odkládají, těch je tu nejvíc, samozřejmě i tiskáren. Všechna tahle ta GSK, disky a podobně, co tady vidíte, vyrovnáno ve sloupcích, to je oskoušeno. Označeno, jak obsahují ROMku, jakým způsobem případně nefungují a podobně. Oskoušené a označené byly tyto krásné Franklin Ace. Tady GSK, tady GSK, tady GSK. Dvojky a klony, za nimi máme hromadu 20ček a 20 plusek. Různá nezbytná příslušenství, jako jsou tyto držáky disketových jednotek se společným zapínačem a tohle je rozhraní, které k Apple 2 vlastně připojuje PCčko s disketovkami a využívá jeho klávesnici a displej. Jsou tu ještě nerozbalené diskety, Jsou tu zařízení, o kterých se ani na internetu nic nepíše. Tady třeba tablet, kde se dají až 4 sesíťovat k jednomu počítači a používat se pro tvorbu a hry. Redux Paint, ten není pro Amigu. V několika kopiích tu najdete FantaVision. Ani tato verze není pro Amigu. Sice nebyl dříve YouTube, ale stejně se používaly videonávody na VHS kazetách. Tento rozladěč slouží k zapínání jednotlivých periferií u počítače. A samozřejmě jsou tu spousty manuálů a rozšiřujících karet a modemů, které i v originálních obalech. Videodigitizéry.
k digitalizaci videosignálu. Jeden tu byl vidět rozbalený. Syntéza řeči se využívala hlavně ve výukových programech. Pro hardwareisty jsou tady programátory, pořídit i videostřižna. Máme vtipně schované další disketové jednotky a ten držák od Applied Engineering a tematické hrnečky týkající většinou se Apple II, dokonce licencování softwaru. A najdeme tady i trochu provokativní hrneček. A to by bylo k tomuto výprodeji vše. Jenom bych dodal, že celá věc má svoje pravidla. To, co si odtud zdarma odnesete, se nesmí objevit na žádných aukčních serverech. Prostě dostali jste to zadarmo, když to nebudete potřebovat, pošlete to dál zase zadarmo, třeba v dalším ročníku Kansas Festu. Nenatáčel jsem výjezdy do místních restaurací na snídani a na večeři. Samozřejmě, když člověk přijede do Ameriky, tak asi nepůjde do italské restaurace, proto jsem si vybral, že pojedu s ostatními na americké barbecue do restaurace přímo v centru města. Nenatáčel jsem proto, že tady se pamatuje na něco jako GDPR, i když GDPR je evropský vynález, a tady přece jenom taky dbají na určité soukromí. Většina účastníků má modré visačky, ale ti, co si nepřejí být natáčeni, filmováni, fotografováni a podobně, ti je mají červené. Takže to jsou pak takoví návštěvníci Kansas Festu, kteří by se neměli objevit v žádné dokumentaci o proběhlé akci. No a pokud náhodou omylem natočíte někoho s červenou visačkou, pak máte záběr buď úplně vystřihnout, anebo tu část, kde on se nachází, rozmazat. Zrovna jsem si koupil bizoní klobásky. Ono totiž není nic lepšího než tam, kde se zrovna prodávají součástky ke starým počítačům, ať už přebytky třeba starých joysticků nebo naopak nové výrobky. Tak tam poslat dceru s vlastnoručně vyrobenými bizoními klobáskami, s příchutěmi jako teriyaki a podobně, a se sušeným bizoním masem, rovněž v různých příchutích. Garantuju vám, že u stolku malé holčičky stálo víc chlapů, než tam, kde byl třeba Apple 3, anebo karta s VGA výstupem z Apple 2. It doesn't crash anything. Like the Titan software wasn't working either. But then he said, well, that doesn't make sense because that doesn't work. What I've done is I've pre-modified the box. So they only work. Do you try to use the one by itself? Well, I mean, it's a copy, basically. Oh, okay. Like, yeah, it's original. It is a one-to-one thing. Mimochodem, jste právě viděli Apple 3. Na němž běžel software z Apple 2. Ty dvě velké karty, o kterých se tam maníci bavili, ty právě zajišťovaly emulaci. A druhá zajímavá věc v tom počítači byla moderní náhrada zákaznických čipů, které nejsou normálně sehnatelné. I po tom hlavním rozebrání výprodeje zůstávají některé poklarvace v nich a vybírat z nich může člověk během celého tohoto vykonání akce. Například se tam objevily manuály a krabice od Epsonu PX8. Počítač tam ovšem z nějakého důvodu chybí. Vypadá to tady trochu jako v Německu. Je tu ovšem mnohem tepleji. Přeci jenom jsme taky více na jihu. Studenti tady mají dokonce hamáky k odpočinutí. Domky tady nejsou úplně ty papírové, na které jsme zvyklí z amerických filmů. Toto je hlavní budova, v níž se Kansas Fest koná. Na ubytování jsou vyčleněna dvě patra a na samotné akce potom přízemí a sklep.
Jídlo se odehrává v protilehlé jídelně. Architektura je tady celkem pěkná. Některé domečky jsou jako z pohádky. I když jo, některé vypadají dřevěně, ale mají aspoň cihlový komín. Typická americká ulice na předměstí s těmi jejich poštovními schránkami před domy. Bytovky bývají z nějakého důvodu obehnány ploty. Mimo samotného centra je město hodně zelené. Jak se dozvíte na Wikipedii, Kansas City není v rovině, ale je zvlněné. Velká země, takže všechno je tady rozlehlé, je ulice. Toto jsou zase budovy univerzity. Vzadu věž nejspíš kostela Františka Xaverského. Podle názvů univerzitních budov zjistíte, že to tady zajišťují jezuité. Pro vodu se tady nechodí na záchod, ale je tady od toho takovýhle speciální automat. Na záchody se jde tudy. Jsou takové normální americké. A sprchy. Důležitou částí zábavy je Solterfest. Lidi se sejdou nad páječkami a pájí. To, co se pájí dnes, je karta Apple 2 VGA od Vince Briela, kterou předtím nabízel k prodeji. Slouží, jak název napovídá, VGA výstupu z 8-bitu. Trading in your phone to get another phone. Yeah! Se potom vyzkouší v případě úspěchu za potlesku. Ze všech zkoušených nefungovala na první pokus jenom jedna. Záběrů u promítacího plátna jste viděli autora karty Vince Briela. Připraveny jsou i společenské hry. Lowrunner samozřejmě všichni známe. Where in the World is Carmen Sandiego je u nás málo známá hra, ale tak je to. Inspirováno počítačem, zatímco tato hra naopak k hraní vyžaduje spuštěný počítač, kromě samotné hrací desky. He had some programming books that came with him as well. Now everybody wants. So, I'd like to hear what some of your opinions are. What do you think that came with it? So that's pretty interesting, right? How did you... Nemá smysl, abych natáčel celé přednášky. Jednak to bude k dispozici online a druhak na tak dlouhé video by se nikdo nedíval. To, co jste viděli, byly zajímavosti typu Twiggy driveu, který Apple chystá jako oboustranný velkokapacitní disk formátu 1/4 flopiny, který se bohužel, nebo vzhledem k tomu, že to bylo v podstatě pomalé kvůli tomu, že neměli dobře zvládnutou proměnu otáček, se nedostal na trh a nakonec zvítězili pro Lisu i Macintosh. Pro Lisu teda původně normální 1/4 diskety a pro Macintosh 3,5 palcové disky Sony. Jedna z přednášek byla o nově chystaném velkokapacitním zařízení, o Ultimate Driveu, který bude nahrazovat jak originální disk 2 řadič, tak SmartPort zařízení,
výhledově včetně velkokapacitních. Počítá se s síťovým modulem, případně Wi-Fi. Zatím je to v podstatě věc vývoje, ještě to není vrženo na trh, ale pracuje se na tom. Hlavním tématem tohoto ročníku je ovšem, jak vidíte i na mém odznáčku, Apple 3. Dopravu zejména starších, hůře chodících zajišťuje tento vozík, který, jak vidíte, žádá o retro brighting. Což se mu snadno může stát, pokud tady někomu padne do dráhu. Aha. So you can see here, looks strange. You have your hotel configuration, and you say that you have an Apple Super Serial card in slot 7, and you say you have a Pascal 1.1 printer driver, also in slot 7. No problem, you are in slot 7, and you have Pascal 1.1 printer interface on slot 7. Now we are connecting to our target. We are the TCPI ESR program running on the notebook. So this is going over USB to my notebook, and my notebook is running this TCP ESR. You see this is running on COM port 8. So we have two different COM ports. One in my case here is 8, is the channel for the direct SRA, and the 9. Is for the printing of the screen, but we won't work what we've got. What is happening is full 1920 by 1080 resolution in full color. Not really gated by the processor speed. Yes. Yes, you're seeing a significant fraction of all of Britannia at this moment. Let's go down and look at the log. Which we still have to do a little bit of cheating. That we did not get mouse support in. That was one of the out-of-band things that I was hoping to do, where you could have mouse here do something. So we're cheating a little bit and using the Pi as a control interface here. But it's not letting me move that window, which is awkward. Can we change the display size here to get more on? I may just be in a bad place on the screen. Yes, it is. This isn't working quite as well as I would like under the circumstances. No, I think not. Yeah. Because this is a GPU doing it on the back end. So hard to keep up. A labor of love. This is a one-off. This is the only one in existence at the moment. But like I said, the files are going to be out there. I'm looking at the 2C Plus in the future. And there could be a lot more. Přednášky byly hlavně hardwareové. Většina z nich se točila kolem připojování mnohobitů jakýmkoliv způsobem k Apple 2. Buď napodobují Super Serial kartu a přes sériové připojení, pak už třeba přes USB nebo podobně dělají to, co je potřeba. Je zajímavé, že můžou odchytávat v takovém případě různým způsobem volání přímo hardwareu, anebo volání přes firmware. Pokud se přistupuje tomuto sériovému portu přes vstupní body služeb firmwareu, je mnoho být schopen emulovat vlastně přídavný sériový port a ty dva přístupy přes hardware a přes systémové služby úplně oddělit jakoby na dvě různá zařízení. Je potom schopen fungovat
jak se souborovým systémem, tak třeba s tiskárnou. A nebo s modemem a s tiskárnou. Kdy přístup na modem, většinou ty telekomunikační programy provádějí přímým přístupem na hardware, přímo sahají na sériový čip pro sériovou komunikaci. Zatímco tisk se většinou děje přes ty systémové služby. Jiný způsob připojení je samozřejmě přímo na sběrnici. V takovém případě si mnohobit může odchytávat komunikaci kdečeho s čímkoliv a generovat pak různé grafické režimy, posílat obraz na VGA a zajišťovat spojení přes Ethernet nebo přes Wi-Fi a podobně. A nebo emulovat disky, velkokapacitní zařízení. A závisí na způsobu připojení, protože některá tato zařízení jsou schopna pracovat velmi rychle, použít DMA a nasypat disketu za neuvěřitelně krátkou dobu. Některá zařízení se na to snaží naopak velmi systémově, všechno handshakingují a podobně. Všechno má svoje pro a proti. Co jsme viděli ještě, bylo konečně pořádně přenosný Apple 2C, který byl jako přenositelný původně navržen, ale přenositelný tím způsobem, že jste si ho v hotelu připíchli do zdi, do zásuvky, připojili hotelovou televizi a jeli jste. Tady už máme integrované baterie, okruhy pro nabíjení a samozřejmě i displej, který se dá napájet z baterií. I s častými přístupy na disk je doba provozu něco přes 2 hodiny. Bez těch přístupů na disk by to byla samozřejmě doba kratší. A nebo při použití zařízení úspornějšího než je originální disketová jednotka, by i ty přístupy na disk mohly mít delší dobu provádění, než se baterie vybije. Spousta těchto věcí je open source, takže je možno se na ně podívat. Zase nebudu nějak detailně komentovat jednotlivé přednášky, protože kdo je chce vidět, může se na ně taky podívat online v archivu Kansas Festu. With the word Jack in the title, and it was like a quiz show. You don't know Jack? Yes. Why? This one supports like a bunch more. I did. Můžete vidět i nabídku průhledných krytů, nejen na počítače, ale i disketové jednotky. The idea is that he's going to have light pipe and everything that will come up here. Udržuje se tady taková tradice, kterou založil Ryan Suenaga z Havaje, kde nejsou k dispozici koblížky Krispy Kreme. Založil fond, ze kterého se každý rok nakupují krabice s koblihami, no, s těmi americkými donaty. A tato tradice se na jeho počest udržuje i po jeho smrti, protože zemřel při horolezecké túře. It doesn't need to capture all this. And so somewhere in there you have to plug in the ROMs, yeah. So when you scale it up, it actually, other than show off a little more mocking more music for Chris. Yeah. Boy, he's glad we didn't have it play constantly throughout the game. So we're going to cast COM again 3 times. As discussed before. Someone that says lavash. There he goes. And where's our mouse? Yeah, there he is right there.
Chris Torrens předvádí svůj emulátor Apple 2 běžící v prohlížeči, když je schopen i běhu na celé obrazovce. A Mark Lambert informuje o zajímavé chybě, která se vyskytla ve hře Nox Arcade, kdy se Lord British, což je jedna z postav, která reprezentuje původního tvůrce herní série Ultima, on si tak opravdu v době tvorby těchto her říkal, kdy se Lord British při použití určitého kouzla změní v krávu. Ztratí zájem o další boj, jenom spásá trávu, ovšem zůstává stále Lordem Britishem, odvrací útoky a podobně. Tady máme další pohled na univerzitu. To je basketbalová hala, následuje hřiště, to prosklené vzadu, to je fit centrum a tedy vepředu jídelna a administrativní zázemí, jako je například i místní univerzitní pošta. A dokonce se v univerzitním areálu můžeme setkat s češtinou. Je vidět, že i tady měli tradiční problém s fonty. Háčkovaná písmena jsou jiným fontem. Vedle moderních staveb se tu setkáme i s tradičně vyhlížející architekturou. Tady máme ten kostel svatého Františka Xaverského. A teď trochu statistiky. Tady je 83 křížů za každého z metropolitní oblasti Kansas City zastřeleného střelnou zbraní. Kansas City má 500 000 obyvatel, to je víc než má Brno. A tedy za ten půl rok se tady stalo 80 zabití střelnou zbraní. A během tohoto měsíce stihli přibýt další 3. U nás na celou republiku, těch něco přes 10 milionů lidí, připadá ročně 150 vražd, ovšem většina z nich není páchaná střelnou zbraní. Zatímco z úmrtí způsobených střelnou zbraní v Americe připadá nějakých 2,9 na 100 000 obyvatel, u nás je to 0,12. Tedy víc než 30krát méně úmrtí způsobených střelnou zbraní. So I think we're good customer. So I was looking for a SCSI replacement. Ah, CMS 1. And you'll see that now that's the actual blue SCSI in there, and it's named it exactly the same. There, one volume SCSI ID 2, my internal drive to it. Erase. I'll just call it untitled for now. But ultimately I'm going to want to name it the same thing as the disk. Now you'll see that it's creating it on the blue SCSI, the green light's coming on here, and it's writing. And I should have a one called untitled. This is my one in the Mac called hard drive. He's got a few sound effects in there. Yeah, like little bleeps and a little gunshot sound. Yeah, little chirps. It's the same author, so yeah, I'm sure he's using some of the same code there. So, it's got better sound right than that too. I mean, it's certainly a more advanced sound, but maybe I don't know if it's better. That one's not really that better, but so this one, yeah, the explosion, it's a little different. No sound when you're jumping or anything like that. Right? And the war is a lot faster than they have the Tomb Raider for some reason. But I don't know if I like the animation of the character as much. Interesting. The shark itself. I wish I could. It's sharp. The graphics are sharp, but I don't know if you can say it's
better than the Apple II, even the way the animation works. You listen to the sound they chose for walking. It sounds like someone's just hitting Control G on an accelerated Apple II. So imagine having that for like 2 hours of just that sound. Yeah. So definitely the worst. Okay. And that is little g, big S, because the graphics are not updated. Oh, you did this? Because I've done a lot very recently. Okay, so it's a standard splash screen. I didn't mention that it's essentially the unmodified. I think it was right to have 40-column text in all caps on a 2GS. So the opening text is in the columns. And there is a little bit of a theme song there. Yeah. It's not gonna. You see the monsters make noise, so there's a little bit more of some ambient noise that the monsters make. It's actually a hard level to start on because you can't, you don't have any weapons, right? So getting by like that. Make a big amount. Oh, you don't die. I'm on the chest. Oh, too late. Oh, so, oh, it does make sword swing sounds. Can you hear that thumping in the distance? The water trap has sound once the water starts rising. It should splash on the ground. So, the only way you got it, this one is dynamite. Pak tu máme 3D modelování a stěhování sbírek Rogera Wagnera, vydavatele softwaru pro Apple II a Tonyho Diaze do prostor komise Kansas Festu. The bar that you need and calipers. Why not? And I started by measuring it. Everything just sort of went into storage. You'll see her. This video is just about a minute long. Just listen. Hugely active in the community. One of the. Yeah. Well, I don't know now. A následuje večírek s americkou pizzou. A to včetně bezlepkové. Další přednáška je o e-promkách a kromě jiného řeší otázku, zda je možné e-promky mazat radioaktivními zářiči. A prozradím, že to dopadlo tak, že ani Jáchymovský smolinec e-promku nesmaže. Opravdu zabírá nejvíc na to UV. To get home. To introduce myself, this is the ninth time I've been to Kansas Fest. My first year was 1996, and it was at the other college, Avila College. And
The most memorable thing about extinct volcano right next to the uranium field 200 million years ago. No a máme tady hezkou akceleraci pomocí Raspberry Pi, které je přes sériák připojeno jako matematický koprocesor. Ulehčuje tedy výpočtům, a jinak si Apple 2 dělá všechno sám. So the goal story, we will, so these are a couple of examples. So there is a build budget. So it is a little slower, but what it provides is real-time rotation. So we were not calculating anything. So our engine here, which is in Python for simplicity, but it could be tool of choice, C, but Python works quite nicely. When we talk about what device could play such role, it would fit nicely there too. So what's happening here is this. So this is an example of interaction, and what happens here is we are sending slightly different, not just the cube command, but slightly different commands like zoom in and zoom out, and besides refreshing the cube, we also generate the zoom. We can, you know, in those fractals, you want to like find a point and see where it ends. And there is in that article, there is a discussion like how many times you can zoom in, and there is a precision at some point, like 30 times resolution, the precision is gonna, but in Python you can load a numeric library and you can go from there. There's nothing, well, it's comparable to the number of pixels that we need to push. But it's not over the weekend, right? And it's a high res. And this is, of course, the Apple is slow. So I'm gonna do a full acceleration here for Apple. And you can see that's already a magnification. Součástí Kansas Festu je i něco, co se jmenuje Hackfest. A jde o to v průběhu konání naprogramovat něco. Příklad číslo 1, jednoduchá střílečka, kde se střelujete C jakože Commodore a A jakože Atari, tedy klasické meziplatformní války. They're worth less. Commodores are worth 10 and Ataris are worth 100, like that. And that's the game. Velmi zajímavě vypadá generátor krajiny, založený na jednak náhodném vygenerování čehosi a následném vyhlazení pomocí několika bodového filtru. It starts with random numbers, which are spaced three cells apart. And what it does next is it runs the kernel, which consists of four cells. And in the end here, what we see, if we slice, so the generation happens in a higher resolution, so this is 16-bit, there's 16 colors, 4-bit. Univerzita sice vypadá nově, ale nějaký ten rok už má. Odsud jsou už viditelné mrakodrapy v centru. Po průchodu parkem se pohled na centrum otevře šířeji. Tady už vidíme město. Ovšem skutečné centrum se schovává tady za tím kopcem s vysílací věží. Tohle je univerzita v Missouri, která má od roku 1930 klokana. Studenty inspirovala vlastně umístění klokanů do zdejší zoo. Dokonce existuje logo univerzity nakreslené Waltem Disneym.
Lidé mívají na dvorku odloženo leccos. Pokud by vás zajímal tento zvláštní žlutý pruh uprostřed, tak ten je odbočovací pro oba směry. Tímto způsobem. Ještě si ukážeme americkou kliku. Je stejná jako ty, které můžete vidět v amerických filmech ze školního prostředí. A tady jsme v centru. Tímto směrem je nádraží. Nejhorší na Kansas Festu je to, že někdy taky musí skončit. Odvážím si odsud jako suvenýr visačku jednoho ze zdejších VIP návštěvníků. Na Kansas Fest se samozřejmě jezdí i na motorce.